будет в зоне зимы. Никто вам не хочет делать это. Вы короче не потому что вас не легал, что тут вообще я сколько начал, потому что это несколько рейтов делал, это страшно было. А vlastně je to pro ty, co neviděli dnešní prezentace, nebo tu stručnou verzi prezentace, tak jde vlastně o to, že se snažíme postupně vyvinout něco jako kompletní deset pro leté, to znamená balíček, ve kterém budete mít řešeno všechno od vlastně vybudování nějakého sandboxu po napojení na Git, na continuous integration, až vlastně po nějaký deployment, konfiguraci databáze, utility a podobně. Je to momentálně v fázi, že vlastně asi každá firma má nějaký ten výhled, třeba drobný sandbox, nebo každý vývojář si něco takového začne postupně tvořit, myslím, něco, u nás něco takového ve firmě postupně vznikalo třeba za tři roky poslední. A v poslední době jsme se rozhodli, že to dostaneme na nějakou vyšší úroveň a přetvoříme to tak, aby to bylo úplně samo sebe, aby to se mohli používat i další lidi, aby to nebylo nějaké jenom naše jedno řešení. A já myslím, že se vlastně o to naše řešení vydělíme s komunitou a tím se budeme snažit aby ho vylepšovat, získávat na to nějaký feedback a najít nějakou optimální cestu něčeho, co se bude ideálně dobře používat všem. To je zároveň takový důvod, proč to prezentujeme už v této fázi, kdy je to sice použitelné, nicméně víme o tom, že pořád ještě je na to spousta práce, protože tak nějak jsme se ve firmě shodli, že je lepší na to nějaké odezvy, třeba když někdo zvolíme, že to testovat, zatiskávat radši dřív a rovnou se to nějak přizpůsobit a ten vývoj musí jak dělat, než aby jsme další tři roky něco vyviděli, pak přišli s tím, jak se vyvinuli super produkt a zjistili, že vlastně mezi nimi komunita je jinak úplně jiný. Tak. Co dneska budu tady hlavně povídat, tak vybral jsem vlastně nějaké klíčové části, které už jsou zatím na tom instantě nejrozvinutější a zároveň jako pro nás byly nejhodnotnější, protože jsme je tady taky připravili prioritně a o těch by vám tady pověděl, jak jsme je řešili a co už tam je připravené a vyšlené. Takže na to je zároveň, jak se to vidíte, protože ty barvy nejsou úplně optimální, ale z toho se udělá, tak se budu snažit to nějak tak rekapitulovat číst. Takže především teda ta ostrá aplikace, to znamená stažení z komponentů, nějaká základní konfigurace toho projektu. Pak přijde prostředí pro testy, které máme připravené vlastně pro PHP, JavaScript. Pak kompletní práce s frontendem, to znamená JavaScript, ale jak píšeme, jak kompilujeme, jak je to přes nastavené. A pak slušně ještě zmíním nějaké zatím předpokládané další plány, čemu bychom se chtěli věnovat v blízké budoucnosti. Tak, Instantera instalujete jednoduše, stejně jako Netty Web Project, Composer, Create Project, Instantelo a Skeleton, třeba tu a v adresáře, proběhne vám klasický download všech balíčků Composerů a můžete začít pracovat. Jako první, na každém projektu potřebujete vyřešit takové ty věci, jako nastavit si jméno projektu, udělat nějaké lídní a podobně. Začít můžete třeba tím lídní, které se vlastně stáhne z repozitáře původní lídní instance, kde je popsané vlastně, jak ten projekt nastavit, konfigurovat. Takže první krok. Samozřejmě vlastně tenhle ten postup je na začátku toho lídní popsaný a je potom to bude zřejmě, že ho smažete, protože jakmile jednou píšete svůj projekt, tak píšete už instance a to lídní je lídní popsát, jak se vytváří instance nový projekt. Takže smažete při nejmenším úvodní sekci, smažete si štítky z GitHubu, potom jak je efektivně to hezký vztahu na Bitbucket, pardon, na GitHubu, pravděpodobně ASCII logo a zpěte si tam svoje. Pak spustíte náš inicializační script, který vám tady ukážu a následně ještě nastavíte nějaké základní věci v GitHubu. Takže, pro takové obvyklé věci, dneska se o generování kódu, tak my si budeme generovat takové základní nastavení, protože když už používáte Composer na frontendu, používáte Maurer, který je instalovaný přes Node, všechno z toho má nějaký svůj Composer, že jsem taky JSON, do toho se píše jméno projektu, verze, když děláte třeba v těch svých projektů a tohle to děláte
jednoduše už to můžete spustit příkazové řádky, jsou to init project, vyplníte si webmaster email, jméno balíku, nějaký krátký popis, licenci, verzi, autor, jméno, mail autora, a on vám vlastně všechny tyhle soubory vyplní, nakonfiguruje, uděláte to na jednom místě. Pokud se vám to nechce dělat přes příkazovou řádku, můžete jít přes úplně jednoduchý formulář, přesně ty samé údaje, a tady jako ukázka, tady vlastně v tu chvíli se vám do Composer Project propíše name, description, licence, verze, autor, to samé vlastně, to už tady je na ukázku, tady mám Composer JSON, ale v podstatě to samé se stane taky JSON, Graphile, JS a e-mail od mástra se vám propíše do defaultu. Tak poslední krok, který třeba udělat, taky nějak si třeba nastavit git. A nejdřív tedy, my si rozumíme repozitář a ještě než do něj něco začneme přidávat, tak co je vlastně u nás přidáváno za instantem oproti klasickému gitu, máme už tam nějaký skript, který nějak nám nějak chování gitu, než si uděláme ten nejvyšší commit. A to nějak znamená udělat v podstatě dvě věci. Ta první je, že vypne direktivu auto.crlf, což je, myslím, že to tady dneska dopoledne o tom něco zaznělo na workshopu, to je funkce GITu, která na výchozí nastavení aktivní a která dělá to, že jednoucím uživatelům vychází vstříc a mění Linuxové konce řádku ve working copy a Windows. A když komentujete zpátky, tak na Linux klasicky lufru. Můžeme to tvrdit, teorie praxe je taková, nebo respektive naše firmní zkušenost, že se tam dějou spíš tak jako různé náhodné věci a v GITu se to pak hodně zobrazuje, tak jako, že se vám to praví, že se změnil nějaký řádek a vlastně na něm žádná změna není. Takže by to bylo třeba tak chytré, že vám řeknu, předtím tam bylo lofl, tam někdo lofl, do lofl to ne, takže grafický klientů a ukáže na stejné řádky a tvrdí o tom, že to je změna. A tak nějak zkušenosti jsme dospěli k tomu, že to opravdu nefunguje, tak jako bez údržbově, že by se to stalo o konce řádku, ať byste nemuseli nic řešit. Tak jsme se prostě rozhodli, tohle vypíná, všichni vývojáři a vývojáři si můžou kdečko nastavit, tak aby používalo konce řádku Unixové, pokud nepoužívají na opět, ale doufám, že to bych tady asi byl špatně, kdyby tady byli nějaký učivatelé na stánci na opět, takže to asi potřeba úplně už řešit. Ideálně to pak třeba doplnit nějaký ještě checker, který vám kontroluje, že repozitáře máte Unixové konce řádku. Hlavně vypnout tuhle tu direktivu, protože tam máme rádi spoustu takových změn v komitech, které vlastně vůbec nejsou změny, ale jenom prostě systém mám mění, pokud tam mám konce řádku, nevíte to. No a druhá věc, kterou ten náš konfigurátor dělá, tak nastaví takový poměrně zajímavý hook pro případ reverizu nebo vlastně něčeho, co můžu mít typu. No, merge a reverizu, jasně. Protože kdo používáte nějaké verifikované JavaScripty nebo SI a ty verifikované soubory si verzujete, což k tomuhle rozhodnutí my už jsme rozpěli, že verifikované soubory verzujeme, tak se to jednodušeji nasazuje, musí se to řešit na samotném serveru. Tak ale tam je přesně pak problém v nějakým zdrojovém souboru, třeba v lesu, když udělají hodnou změnu, který je na jednom řádku, tak je to v pohodě merge proběhne. Jenom, že verifikovaný soubor je jeden řádek sám o sobě, takže prostě máte merge konflikt vždycky a je to takový jakýsi posunus, který se vždycky musí zúčně, tak to je něco jako vždycká, co vlastně to zkompilovat. Takže vlastně my jsme si vyřešili takový jednoduchý hook pro git, který když vlastně zjistí merge konflikt v nějakém z minifikovaných souborů, tak tohle to vyřeší za vás. Vyřeší to tak, že vlastně on ten merge tak nějak jakoby ten automatický merge obejde za mnou, prostě řekne gitu vyřešeno a pak se po dokončení merge se pustí ten post-merge nebo post-rewrite hook, který vám vlastně znova překompiluje všechny věci grantem, to znamená JavaScripty a lesy do CSS a přidá to do posledního obytu. To znamená, že v tom vašem merge commitu máte vlastně správně sloučené ty minifikované soubory, ten stav, který by zřejmě každý chtěl, ale v tom výchozím stavu je to docela okno, když na to nemáte nějakou hlavní pocit. Tak. Tak vlastně druhý krok po tom, co si připravíte projekt, začne to vyvíjet, tak kolegové firmě chce vyvíjet taky, takže si potřebuje ho lokálně nastavit, vlastně vy si ho potřebujete taky lokálně nastavit, takže máme nějaké dělatko vlastně pro rychlé, snadné, intuitivní
zavedení toho prostředí, můžete si, nastavíte si takové ty klasické věci, co se nastaví v konfigách, jaké je vlastně lokální prostředí, jestli jedete nějak vývojové produkčním režimu, jestli chcete používat HTTP, jestli ne, nějaké zatím parametry do databáze a tudíž to v podstatě neřeší, jenom teda když spustíte instalaci, tak na té nové kopii znovu spustí ještě ten setup git script, který vlastně na každém tom počítači znovu nastaví správně ten git, protože jsem možná předtím nezmínil, že to je nastavení, které se vám drží lokálně v repozitáři, to se nekomituje, to vlastně nejde ty gitové hůlky komitovat, takže to si musí běžit v té kopii nastavit znovu. Tak a skoro poslední důležitá část ještě té konstruje aplikace je, nazvali jsme to Bootstrapper. To je vlastně něco, co jsem už před měsícem nastíňoval, že se nám hodně nepodalo ten Bootstrap, že má takovou dost takovou tendenci napoptávat, že se od něj spele vesos a vlastně, když se na něj podíváte, tak jako odstupem, tak zjistíte, že jediné, co je v něm potřeba, tak nějakým způsobem říct o tom, jaký jsou v tom systému cesty, všechno ostatní jde zaobalit. Zaobalit do nějaké funkce, takže vlastně Bootstrap jsme smrskli na to, že v něm jenom definujeme všechny cesty projektů, zavoláme si autoloader a pustíme. Inicializujeme Bootstrap, řekneme, které z těch cest přijde do autoloaderu a necháme si vybrodit kontejner. Bootstrap se nám postará o to, že tady inicializuje správně ten robotloader, správně ho rozhodí na cache, správně detekuje na cestě z konfigurace, jestli jste na vývojové development nebo produktní prostředí. Zjistí, jestli je v tom prostředí má vypuštěný development, ne, jestli třeba jedete z lokálnou v tomu, to ještě řekl za chvilku, jestli proces jak pouštíme, vypínáme debug a postará se o správné naštění konfiguračních souborů. My ho máme vlastně rozdělené na 4 úrovně, jedna default neon, který se načítá všude, dále debug neon, který se načítá po kutě, na čtyřech, pokud je zapnutý debug neon, jeden soubor podle prostředí, vývojové produkční nějaký stíl, nějaká staging kopie a jeden soubor pro klasický lokální podle databáze. K čemu se to třeba může hodit, tak třeba píšete nějakou, proč máme třeba tyhle 4 úrovně, ale prostě 2 úrovně jako ne, tak často, když píšete třeba nějakou feature vyloženě debugovací nebo něco, co vyloženě nechcete, aby se někdy stalo, že pustíte na produkci, nebo máte třeba píšete nějakou platební bránu a na všech development prostředí chcete mít prostě sandbox platební bráně na produkci, chcete mít vždycky údaje do té ostré brány, tak přesně od toho máme ty konfigy vlastně dané podle prostředí a ne vlastně ani globální, ani lokální. Tak když se tedy aktivuje ten debug mode u nás, tak asi kdo z vás tuší, že debug mode je něco jiného než prostředí, že můžete mít třeba si teoreticky zapnout debug mode na produkci. Tušíte nějak tak, takže je to možné, je to tak, no, dost často tohle lidi zaměňují, nebo třeba lidi se začínají, tak to nevědí, ale je to tak, můžete třeba na produkci prostě potřebujete modelit nějakou mapu, tak můžete mít nastavený, že prostě pro vaše IP tam ten debug mám smí běžet a smí vám prostě vyhodit tu traceru třeba rovnou prostě debug bar, abyste viděli, co se tam děje, nebo naopak třeba na lokálnosti, kdy potřebujete vyzkoušet, jak se to bude chovat bez debugů, podívat se na 404, takže není to prostě co prostředí, to musí debugovat. Takže nastavené to máte tak, že máme ten debug úplně nezávisle na prostředí, s tím, že povolení je pro lokál, defaultně pro lokál, a případně si IPčka nějaká, kde je povolení, můžete nastavit speciální souboru, ten se zase reverzuje a vlastně pro IPčko, které v tom souboru není uvedené, kromě lokál hostu, tak ten debug mode nikdy za žádné nastavení nespustíte. IPčko, které tedy smí přistoupit k debugu, tak si ten debug je defaultně zapnutý samozřejmě a volitelně si ho můžete vypnout tím, že vlastně jakkoliv, na jakékoliv přistoupíte k té aplikaci a do query dáte debug mode, tak rovná se no, nebo případně zapnutí znova debug mode rovná se yes, on si ten stav uloží do kukyny, jestli teda máte ten zapnutý debug mode nebo ne, a velmi snadno se tam posílíte, zaptáte podle toho, jestli prostě zrovna potřebujete se dívat na to, jak to vypadá bez debug mode, nebo jestli samozřejmě vidíte. Máme v sandboxu je rovnou předintegrovaná libir, který nám tady používá dneska většina asi komunity, takže
jsme se rozhodli rovnou tam to nastavení první dát. Všechny vlastně entity si v nějaké výchozí konvenci ukládáme do složky a konkrétně tedy do nějaké modelu aplikace. A máme tam přednastavené nějaké ještě obaly nad klasickým metakontrolovým příkazem create foundation a migrate, které se konkrétně starají v podstatě o dvě věci. Jednak, aby se před vytvořením migrace vždycky smazala cache, protože to týdne asi docela lidé v cache a notace. Když občas dáte vytvořit migraci a máte zakešovanou v další verzi a notací, tak se stanou zvláštní věci. Konkrétně vykluje se vám to na nějakou meziverzi, kde se to zrovna náhodou zakešlo. A za druhé, protože než se vytvoří migrace, tak se spustí všechny předchozí migrace. Protože stávalo se nám třeba, že někdo v nějaké větvi vývojové vytvořil novou migraci, pracoval na tom jiný programátor, půlnul si ty jeho změny, ten vytvořil taky novou migraci, jenom věc je na všem, že ten druhý člověk mezi tím vytvořil svůj díl, nezmigroval se to databáze, čili v tu chvíli se nám vlastně ty vize databáze nasvětlili a měli jsme na problém zadělat, no samozřejmě to určitě nefungovalo. Takže jsme to prostě vyřešili, takže migrace tvoříme všemovským příkazem, který tohle za nás rovnou pohlídá. Nebo třeba mít to na paměti, protože občas si pak pustíte nějaké migraci, kterou jste chtěli, ale je to lepší stav, než prostě, když někdo udělá ty rozvětvé migrace, nevím, že to kolikne do repozitáře, a vývojáři tam kupovají, si všichni rozvíjí u databázy a to nejsou všichni dokonali. To je asi všechno v té základní prostře aplikace zásadního. Řekl něco o tom testovacím prostředí, které tam máme připravené. Takže BHP měníme testy poměrně striktně na jednotkové integrační, jenom ve stručnosti jednotkový test znamená, že testujete nějakou jednu třídu, jednu vlastně entitu a ideálně všechny její závislosti nějak namokujete nebo vůbec nepředáte, vůbec nějak nekomunikujete z databázy vnějším chrtem, jenom vlastně testujete, že když se třeba ta třída zavolá injectom se nějaké namokované parametry, dostane nějaké hodnoty, tak si prostě vracíte očekávaný výsledek, jestli ta samotná třída funguje tak, jaký máte definovanou, jak byste chtěli, aby fungovala. Naopak integrační testy potom ty jsou integrační, znamená, že testujete, jestli si ty komponenty správně povídají spolu, jestli případně správně pracují v databázi, správně se věci persistují. Takže je to poměrně jasně oddělitelné. My to máme záměrně oddělené i podle složek, vlastně jednotkové testy dáváme do zvlášť složky, protože pak se jednoduše přes test spouští třeba jenom ty jednotkové, už třeba jenom proto, že jednotkové běží pořád rychlejší, že se nepřipojují na databázi. Takže když vám failuje nějaký test a potřebujete zkusit, jestli pořád failuje, tak se nebudete pouštět vždycky všechny integrační a minuty, či dvě minuty si čekat, až vám vyhrou, ale prostě spustíte si jenom nějakou z toho rozumnou složku. Ideálně vždycky nejdřív si odladit ty jednotkové, když vidíte, že vám domíchají, tak pak se podíváte, jestli jste nedostali nějaký integrační a musíte to pouštět vždycky. Takže pro ty jednotkové testy vlastně máme rovnou předpřipravený, přednastavený nějaký prv soubor, který se pak do každého testu jednoduše vložíme, který se vám vlastně postará o nějakou úplně minimální konfiguraci. To znamená vypnutí utopilochy, protože testy většinou pouštíte s konzole, kde utopilochy jsou akorát jako nenapadá mě, jak to hodně pomenovat, prostě bordel. Načte se kompouzí autoloader, pro jednoduchost se načte i netí robotloader, protože zase rekvajrovat nějaké cesty z vašeho projektu v těch testech asi si můžeme ušetřit. Úplně teda monitání jednotkových testů se snaží úplně to prostředí oprostit do toho loaderu a všechno si poctivě narekvajrovat, ale zase přece jenom potřebujeme nějakou pracovní efektivitu a napsat 4 rekvajry na test. Takže kompletně vlastně se postará o to loading a nic jiného. A pak ten test může vypadat jednoduše, máte nějakou prostě 3 cube, chcete zjistit, jestli se správně počítá objem, tak vlastně vám stačí 3 řádky, načíst si ten bootstrap, říct, že používáme assert a assertnout si prostě, když se nám to počítá správně. A proti tomu ty integrační testy, tedy, jak jsem říkal, tak pracují třeba s nějakými závislostmi mezi těma komponentama a databází. Takže pro integrační testy máme připravený bootstrap, který jednak spustí teda ten jednotkový s tím autoloadingem a následně vám vyplní ještě nějaký kontejner, nějaké jednoduché konfiguraci. Ale tak jako vám máte nastavené v té aplikaci, čili pro ty integrační testy máte k dispozici ty komponenty, jaké máte ve svém kontejneru zatrátované a můžete testovat, jestli se chovají správně.
Tady je příklad třeba kvůli značnému testování, o kterým jsme si na projektu připravili pár fasád na doktrínou, které se staly jenom nějakou podmnožinu úkolů, třeba persistenci. Protože že jo, mokovat někam celou doktrínu, dávat všemu závislost, celý entity manager je poměrně nepohodlné, takže pak něco potřebuje jenom ukládat data, tak prostě tomu dáte závislost persistr, který umí asi tři metody, uděláte si k němu interface, uděláte si mock, který to tři metody jednoduše mockuje a máte vystrahu. Takže na tom vlastně já tady ukazuju, jak se dá pak jednoduše napsat nějaký test, když máme všechno připravené. Jednak si podědíme, máme připravenou extraktní třídu pro testy database test, která se nám postará vlastně o připojení k databázi, integrování na aktuální verzi, vyprázdnění databáze pro ten test. Máte samozřejmě oddělená databáze, než ta, kterou máte na vývoji. Ta se pak dá nastavit taky klasicky lokál, ale ono to mě asi chtěl líbí, než se tam dáte jiný test. A na tou databází vlastně úplně jednoduše si tady vytáhnete z toho objektu prostě Entity Manager, SVN a vůbec se nemusíte starat o to, jak vzniknul, kde vzniknul, kde se připojil na tu testovací databázi, je to vyřešené. Když si prostě jenom vyzkoušíte, že vám správně funguje persist, že v momentě, kdy zavoláte persist, tak se ještě nic skutečně v databázi neobjevilo, tak pokud si to dám fajnout a když to funkčnu, tak se to teprve objevilo. Ten test skutečně funguje, proběhne takhle. Tak a máme tam i utilitku na dlouho omílané a stále neoradé příliš téma testování prezentů, která je tedy jedna z těch, které jsou tím, že ještě zaslouží trošku vývoje, ale už teď je poměrně použitelná, když bych ji měl nějak jednoduše nastínit, tak vytvoříte si v testu objekt presenter test, řeknete buď jméno prezentu, nebo rovnou předáte celý objekt prezentu, nebo budáte presenter factory a dáte mu rotu na ten presenter. Tu rotu vlastně nějakou tady potřeba zadat vždycky, protože prostě presenter kvůli nějakým závislostem potřebuje o sobě vědět, pod jakou se nalízá vlastně pod jakým identifikátorem, pod jakým jménem presenteru, takže tohle to tam musí teda vždycky, když vlastně nic takového pro ten test nepotřebujete. A v tuhle chvíli se tomu presenter testu předává vlastně celý DI container, protože si z něj potřebuje ještě vytáhat některé věci, které nemáme demokované, nebo třeba demokovala zapůl, jako nejtí sessionu je docela jako žádný. Takže ještě jsme. Pokud jí chcete demokovat opravdu od píky, ne tím, že si extendete a zapůl ty volání někam přesměrujete, ale prostě vymyslet na to nějaké interfejsy, to je poměrně náročnější věc, to samé na šabloně. Takže jednoduše vytvořit presenter tester, necháte prezentu vpustit a pak můžete pustit nějaký, on si vlastně víc výsledek, když se mluví generovanou šablonu, si přes buffer vloží do proměnné, takže pak můžete pouštět aserty třeba na to, že jste skutečně vygenerovali nějaké HTML, takže vám ten soubor začíná v tady. Pak třeba v nějakém ovalým složitějším případě si můžete přidat query parametr action, což je klasicky vlastně pod stranou akce toho prezentu. Třeba si přidáte akci nějakou stránku, která tam není a budete pak asertovat, že vám to vyhodí metric test exception nebo 404. Tak. Na testy máme opět vlastně nějaký dávkový soubor, jak na Linuxe vlastně teda CMD, tak pro Linuxaře SAčko, které se zase postará o to, že už je v něm přednastavená cesta ke kompouzu a podobně jaké správně UPH tajiny a cesta k vašim testům, takže musíte vymýšlet ten nový příkaz na spuštění těchto testů, stačí vám pustit tady nějaká přednastavená protikostumní stavka. Tak, to je, co se týče ze strany BH, tak teď ještě jste si připravili testy JavaScriptu. Tak, tady jaký další ukázkový soubor, jak může vypadat náš test. Může vypadat takhle zároveň trošku deděsivě, ale vlastně jde o to, že jsme jenom spojili několik komponentů pro testování JavaScriptu, která vlastně ve výsledku všechny starají o to, že ty testy jsou pak velmi čitelné, jsou hodně vlastně explicitní zápis té syntaxe. Tam JavaScriptu je, která dnes nerozlišujeme nějaké takové integrační, protože tak nějaké ty nástroje těch nástrojů se tam dost projídá. Dá se to sice odlišit, ale tak
Zatím vlastně na tím, že s tím jako širším testováním, že vlastně tu, kterou vlastně se znamujeme, vidíme, tak tam ještě jsme byli na té úrovni, aby jsme jako začali rozvedli říct tahle inicializace, ale začít pro jednotkové testy na té integrační a takhle se zatím zvolíme. Takže zatím z definice jí znáte tam takovéhle rozdělení. Tak teď k těm utilitám, co tam používá. První z nich je tam připravená pivovna čaj, která slouží pro, jak jsem tady napsal, expresivní zápis a srdcí. To je šklivé slovo, jak to klasicky znáte, třeba Mozart's Type of Food String, tak programátor ví, co to je, když to řeknete někomu na ulici, tak lidi nebude. Takže čaj vám vlastně nabízí alternativní zápisy přes shoot nebo expect. Když někomu řeknete food should be a string, tak to už možná pochopí i prostě váš, já nevím, spolužák z fotky, který programování nikdy neviděl. Případně expect food to be a string, expect to be a property. Je to vlastně podobné jako ty aserty, tam jde o chování, že vlastně zásadní rozdíl mezi tím shoot a expect je, že shoot vyžaduje ze začátku někde zavolání čaj shoot, který vám extendne prototyp javascriptového objektu, takže v tu chvíli všechny javascriptové objekty v tom vašem testovacím frameworku mají property shoot, čili na všem můžete volat shoot. Expect tohle nevyžaduje, radši expect se volá o něco z nás. Ale vlastně celá ta myšlenka tohle je, ani tak není tohle to rozdělení, jako zkrátka to, ten expresivní zápis, a který jde dokonce do té pohody, že když se možná říkáte, na co jsou tam vůbec ty property shoot, co dělají. Já vám to řeknu, nedělají nic. Jsou tam skutečně vlastně jenom reference sama na sebe a jsou tam skutečně jenom kvůli tomu, aby ten zápis mohl vypadat jako věta. Což je tedy, že předpokládám, že na tohle budou sporné názory, a když jsem to viděl poprvé, tak jsem z toho byl taky kopal, že vlastně přetěsíme si za sebe třeba tři vlastnosti, které vůbec nic nedělají. Ale na druhou stranu, když ten test čtete opravdu, jak kdybyste četli knížku, tak najednou to není programátoři, a najednou to máte skoro jak sepsanou dokumentaci toho, co má ta vaše třída dělat. A další utilitku, kterou tam máme napojenou, tak je Silon, který zase pokrývá další problematiku testování, a to je jednak vytváření nějakých bloků stavů. Tady jsem si koukal, aby nás tím vyprintil kursor, který nesklínil. Co to je? Ale to je pozornost. Takže mokovat se dá přes Silon zase poměrně jednoduše, tím, že vlastně JavaScript není nemá třídy, ale je to procesový jazyk, tak stačí si zavolat Silon.mock, dát mu nějaký objekt a on vám ten objekt obalí nějakým objektem. A třeba když máme nějakého toho psa, tak zase tady máme nějaký poměrně takový expresivní nápis. Očekáváme, že metoda bark se zavolá jakou, zavolá se na objektu dog. Takže v prototypové jazyce tu metodu můžete teoreticky zavolat na jiném objektu, musící jako funkci, jak ani přehodit, takže testujete, že se zavolá jednou a opravdu na tom správném objektu. A tady to return z toho už je, jakože říkáte, co ten váš pokres. Řeknete, že váš pokres vždycky vrátí dělá. Pak zavoláte tedy, aby to zaštěkal, a to mock.verify říká, že vlastně se ověří všechny ty expectations, které byly na tom mocku nastavené. To je takové něco poměrně z tom PHP, teď jsme zatím moc nepotkali, ale je to docela zajímavá myšlenka, že vlastně ty mocky vám tady slouží, že vy po každém tom objektu řeknete, že čekáte, že na ně proběhnou nějaké funkce, něco se s nimi stane, že ty funkce proběhnou určitý počet volání, nebo naopak, že nějaká funkce se třeba zase nezavolá, můžete říct jiným zápisem a na konci testu vlastně tyhle předpoklady na těch mocích verifikujete, prostě ověříte, že opravdu v tom testu se to zavolalo tolikrát, kolikrát jste čekali. Pak vlastně taková zjednodušená verze mocku je SAP, což je přesně to, co jsem tady ukazoval, že vrací hav. Vy si jednoduše můžete vlastně přes ten Silon stav vytvářet funkce, které dělají přesně to, co řeknete. Třeba řeknete, vyrob mi stav funkci, která vrací hav. A nic víc neříkáte. Což je vlastně je to takový mock ořezaný o tu možnost nějakých těch asercí budoucích, nebo jinými slovy vlastně mock je rozšířením toho stavu, než o ty aserce, z které strany se díváte. A no, druhá věc, kterou to umí, tak jsou špioni, spying, což znamená vlastně
to je přesně opačný přístup toho, jestli ověřuju, jestli se něco zavolalo nebo ne. Třeba potřebuji ověřit, že se volá nějaká funkce, chci vytvořit špiona a na konci můžu ověřovat, jestli byl zavolat. Takže mám třeba nějakou svoji malou funkcičku proxy, která mi ověřuje, že když jí předám parametr, tak pokud je to funkce, tak se volá, pokud to není funkce, tak vlastně neudělá nic, ale zároveň vám nebude do konzole házet chybu. Nevím, kde mám pro konkrétní využití, jenom jsem zkrátka tady vygeneroval nějakou jednoduchou funkci, která bude dostávat jako parametr funkci, a bude se s ní dát něco testovat. Takže neříkám, že bych něco takového neužíval, že budu si. Vidíte tady vlastně, že když testy můžete zase jako už spustit přes grant příkazové řádky, máme na to překonfigurovaný nějaký task. Tady se vám vlastně dokonce vypíše, které ty testy proběhly správně, takže třeba, že jsme testovali, že zaštěká právě jednou, takže vypsalo se, že ano, a že všechno proběhlo v pořádku. Tak. Další ještě z těch utilit na cení testů, tak je Squire. A k tomu se dostanu asi hlavně později, a později, než budu mluvit ještě o té fázi psaní do těch samotných JavaScriptových modulů, protože právě Squire slouží k mokování závislosti JavaScriptových modulů vybudovaných přes ten require. Takže třeba tady jednodušeně testujeme nějaký balíček kalkulátor, který má nějakou ošklivou závislost. Víme, že si volá o závislost z crazy kalkulátor dependency, takže my jsme si tady předtím namokovali a řekneme, že vždycky třeba sídnu si 10. A tady vlastně už můžeme psát nějaký test a máme tady prostě mok, netahá se ta celá prostě kalkulační funkce, tahá se nám nějaký zjednodušený objekt. Já se k tomu ještě dostanu později, tam pak budeme vidět, proč vlastně kde je ta kde ten kalkulátor může dostávat nějaké ty závislosti, ten kde je definovaný a podobně. Takže z tohohle to ještě třeba moc jasně vidět. Tak pod nějaké ještě na okraji vlastně pro ty testy tam máme nastavené prostředí pomocí Mockhouse, že vlastně framework je něco jako netester pro THP, tak Mocka je JavaScript. A ve spojení s tím používáme tam Node.js, což je vlastně headless, ale to se aby řekl Vladiles pro DJ, že to je prostě který nemá žádné odpovědnice, to je prostě nový JavaScriptový balík, který můžete ale normálně spouštět JavaScripty i z dokumentů modelem, čili když máte v JavaScriptech třeba nějaký jQuery nebo něco takového, tak normálně ten test můžete spustit, což je to normálně, prostě žádný jenom není. Takže když byste psali testy s čistým nodem, tak prostě od jQuery se nemůžete spustit. To je tam teda všechno překonfigurované, tam asi není potřeba nějaké kubáctví šíře, to bude zajímat, tak se na ty produkty podívat, ale k tomu, aby se to byli schopni používat, tak to nastavení je tam dostačující. Tak, co se týče tedy vývoje frontendu, tak začneme tím JavaScriptem. A vlastně pro JavaScript jsme tady na poslední dobu ve firmě prošli drobným experimentováním se všemi různými frameworky, stylu Angularu, Reactu a všechno, co se všechno v poslední době objevilo. Dokonce asi před rokem jsem viděl tweet od svých jazyků, kteří tvrdí, že pokud to takhle bude dál, tak zapáhnat, že vlastně ten framework bude obsolet, asi tak předmět po většinu komitu. Tak nějak s tím ve firmě docela souhlasíme, protože ty JavaScriptové frameworky jsou většinou pozdí OK, tam prostě jakási Black Magic například tak kolega teďka na mobilních aplikacích byl konfrontován s Angularem, kde vlastně na Cordově se Angular používá, tak nějak by se mu ani moc nevyhnete. Takže přesně mi potvrdil zase jiný krásný tweet od svých jazyků, že křivka učení Angularu je sinusoida. To je to, jo, ježišmarja, to je dobrý, co to dělá, jo, už to skoro, jo, aha, ne, chápu, už to skoro chápu. Takže opravdu to takhle funguje, máme to ve firmě ověřené. A proto jsme se prostě snažili pro ten JavaScript najít něco jednoduchého, něco přesto si aspoň budeme spravovat balíky, prostě, aby jsme všechno nespali do jednoho štoblu souboru. A našli jsme Require.js, což je přesně to, co jsme hledali, je to jakýsi standard IMD nebo asynchronous modul dependency, loader je předmět Require.js, je prostě načítá ty IMD moduly. A takový IMD modul je vlastně jednoduchá věc. Pustíte si jakousi funkci define, řeknete, že váš modul se jmenuje app/span, řeknete, že má jednu závislost na tom jQuery a tu závislost si předáte v konstruktoru. Třetí parametr toho define je konstruktor vašeho modulu.
jako konstruktor tady vlastně vytvářím JavaScript objekt pomocí vlastně pomocí konstruktoru, který si tady definuju rovnou povolávám konstruktor funkce a bude mít jednu lektoru a to z ten paragraf zkrávám text ve všech odstavcích na stránce nahradí za spam třeba. Pak budete chtít tuhle tu úžasnou knihovnu někde použít, takže třeba budete mít nějakou homepage, tak si zadefinujete prostě, že máte modul homepage, který má dvě závislosti, jednak ten váš modul spam, jednak váš modul jQuery a nějaký konstruktor, který vlastně v momentě, kdy se zavolá, nebo v momentě, kdy ten modul načtete, tak si zavolá jQuery, nevím, jestli znáte tuhle tu zkratku, asi budete znát jQuery documents.ready, což je takový ten zápis pro to vykonej to, až se načte celý dokument, tak to je zase ty takové zkráceně vlastně jenom za ta základní funkce jQuery, ten dolar do závodky, tak se to chová stejně jako document ready. Tak jenom na vysvětlenou, tady jsem tu zkratku použil, takže tenhle ten model úplně říká, že až bude načtený celý dokument, tak si prostě zaspamují všechny odstavce. A v momentě, kdy budeme tohle, když pustím jako JavaScriptový soubor, tak se pořád nic nestane, tak jsem pořád jenom zadefinoval nějaké moduly a v momentě, kdy ty moduly budeme chtít nějaký modul spustit, tak řekneme require a jeden modul page is on page. To znamená, v tu chvíli se skutečně tenhle ten modul nejenom načte, ale skutečně se pustí ten jeho konstruktor. Takže v tuhle chvíli, když se tohle zavolá, tak už opravdu proběhne to, že se, jakmile se do načte model, tak se máme spavnou paragraf. Tak, a jelikož vlastně to, že máme nějaké moduly JavaScriptu ještě ve světě PHP, které máme úplně vyhráno, ještě bychom třeba nějak klasicky, třeba co jsem dlouhý léta řešil a nebyl pořád spokojený s těch řešení, tak když potřebuji JavaScriptu volat třeba nějaké API, tak si prostě předtím generátor na to API vygenerovat odkaz. A to je věčné téma, prostě jestli to do toho JavaScriptu, jestli se tam vkládat prostě přes šablonu nebo nějakou jinou proměnou, vůbec jak to jako systematicky řešit, nebo náhodou černý potřebuje JavaScript nějaký API token, který zná PHP, takže zkrátka to PHP prostě občas do toho JavaScriptu potřebuje nakrmit nějaká data. Zároveň by taky bylo fajn, kdybych uměl prostě dynamicky říct, třeba když se naštru nějaký komponentu, tak dá vědět toho ten druhé, ale načtím tenhle ten vypadající modul, protože ten obsluhuje tu komponentu. Takže aby tohle z toho mělo nějakou hlavu a hlavu, tak to teda jsme si v instantě napsali vlastní řešení, které se stará o to, že vlastně já z PHP z nějaké své prezentační vrstvy, to znamená z prezentů, z komponent, si přes DIčko natáhnu službu JS Module Container. A tomu jenom říkám, chci tyhle ty moduly a případně předejít načíst na stránce a případně předejít tyhle data. Ta konfigurace, kterou já vlastně při tom PageLoadu vytvořím do toho modelu kontejneru, tak se mi propíše do šablony, je to tady, tam jsme si tak jako pohrávali s myšlenkou, jestli za tom zuby a kousek toho JavaScriptu hodit do šablony, nebo jestli vlastně po načtení stránky si to třeba zavolat jako nějaký samostatný API request na nějaký vlastně generovaný vlastně JSON soubor. Rozhodli jsme se pro přednostní výkon, protože pořád ještě to prvě na něm určitě neběžíme všichni, takže ve většině případů by to znamenalo dva requesty, takže aby jsme prostě aspoň tu počáteční konfiguraci dostali s jedním requestem za HTMLkem, tak přímo vlastně skrz LTS se do JavaScriptu propíše prostě ta konfigurace získaná z PHP, to znamená, kterému modulu chce používat, tak já data jim předat, tu dostane už JavaScriptový require.js modul instance container, který ještě používá pomocný modul konfigurátor a pomocí něho nakrmí už konkrétní pustí a nakrmí do ty konkrétní require moduly. Tak, jak to vypadá v kódu? Takže když teda v PHP třeba budu mít nějakou komponentu user panel a budu chtít, aby se mi na aktuální stránce, nebo respektive tak, v první fázi já třeba může se mi stát, že třeba používám komponentu user panel a že v téhle fázi, v téhle části aplikace jsem schopný vygenerovat odkaz třeba na ohlášení. Nebo nějaký jiný případ, kdy prostě znám konfiguraci pro tu komponentu, ale ještě nevím, jestli bude potřeba načít. Nevím třeba z nějakého důvodu, jestli jsem prostě na stránce, kde se ten panel opravdu vykresluje. Tak můžu zavolat konfiguru modulu, který jenom si uloží tu konfiguraci, že pokud se někdy v budoucnu bude volat user panel, tak se mu předá takhle konfigurace, ale zatím ještě nic neřeší. Pak proti tomu je funkce use modul, která řekne,
hej, kontejner, prostě opravdu na téhle stránce, kterou teď načítáš, tak spust pages, homepage. To se o tom můžeme zkombinovat do tyhle ty dvě předchozí volání, pokud zároveň známe konfiguraci, tak zároveň známe ten modul, což je v podstatě asi ten nejčastější případ, tak v jednom řádku můžeme zavolat to jim a na tu konfiguraci, jako jiný parametry, to už je. Tak. Pak tady jenom na ukázku do tohohle z toho nemusíte šáhat, to je vlastně ta část s instantem, že byla jak třeba některá předává ten JavaScript na frontend, čili přímo do šablony se tedy propíše jednotný vlastně JSON kód, ani to není JavaScript, ale vyložený JSON. A je tam ještě opomíná, že vlastně tam ta služba toho kontejneru běžíte, že skutečně nám předává do šablony tu proměnovou do tady a já to třeba, protože někde to třeba nebude používat, tak aby nám to pak tedy ještě neházelo kdyby. No a pak se nám načte už graf takový buildovaný, minifikovaný, kompletně vlastně JavaScript té aplikace, kde se inicializuje ten require.js a natáhne ty moduly, které jsme řekli, že potřebuje. Tak. Jo, otázka, jestli tohle to musí vkládat manuálně. Tak tady instanta je připravená nějaká extra šablony, je zase to nejjednodušší, protože myšlenka instanta je, aby oproti nějakým sandboxu se z něho nemusela půjta zmazat, když si do vás nasadíte, tady o tom byl chemic. Takže v tom instantě mu nebo to už je tohle to obsané. A pokud si samozřejmě vytvoříte nějaký svůj layout a budete v něm ten kontejner používat, tak tam si to musíte skopírovat. Ale stačí to prostě v téhle podobě, jak říkám, nemusíte do toho kusu šáhnout, není na něco měnit. Tam je vlastně akorát nějaké IDčko, podle kterého vlastně to, ten náš instant kontejner si prostě ten script tak vyhledá a si z něj ty data a o tom nakrmení těch dat se taky starají kompletně ty naše komponenty, čili tohle jenom pro ilustraci vlastně, abyste viděli, jak ten transportní ústek mezi BHP a tím JavaScriptem funguje. Když už tam teda bude snad JavaScriptovou komponentu, už jsme do ní dostali nakrmení nějaký ty data, tak ukážu, jak k těm datům přistoupit, takže vlastně tohle to bylo v první fázi, když jsme ten konfigurátor vymysleli, tak jsme si řekli, dobře, budeme mít nějakou závislost konfigurátor, kterou si prostě ten náš user panel, který potřebuje získat ten odkaz na odhlášení vygenerovaný, tak si prostě našte konfigurátor, řekne si konfigurátor getconfig, sdělí tady svoje jméno, což byla jako ta věc, kdy mě začalo zvonit na poplach, že tady máme něco dvakrát, a řekne si o ten logout link. Tohle to jsme řešili, jestli jenom, že tady je hrozný problém, tohle to může to nějaký proměnný, protože když dáte tu proměnu sem, tak jste vlastně úplně mimo nějaký scope a zasuníte si globální namespace. Tady nějak jako začít inicializovat proměnu nemůžete, prostě nenašli jsme řešení takhle přímo. Dneska našli takový možná ještě mnohem ve výsledku hezčí a jednodušší klíček. Je to sice taková už jako malinko magie, ale zase magie zase u toho, že se vám opravdu docení velmi zjednoduší, čili jsme shledali užitečnou. Vy si můžete, nevím, jestli jste to věděli, já jsem to nedávno nevěděl, že i anonymní funkci, že vám kterou si můžete pomenovat. Takže já jsem si tu funkci toho modulu pomenoval třeba mým. A ten náš instantní konfigur. Aha jo, tady dokonce se omlouvám, že mám na místo konfigurátor, to už tam vůbec být nemělo, já už ten konfigurátor tady nepotřebuji. Mně stačí, že znám jméno té funkce, můžu si zavolat me.config.logout. A o to se nám vlastně postará ten instantní kontejner, on ví v momentě, kdy načítá ten modul a user panel, že k němu patří nějaká konfigurace, vezme ten konstruktor ještě než se zavolá. A protože máme JavaScript, a to je svět prototypový, nikoli svět tříd, a prototypy jsou divoká věc, tak funkce jsou zároveň objekt, takže vezme ten konstruktor a jakožto objektu mu vloží prostě atribut config. Takže sice, jak říkám, je to prostě černá magie, jsou to věci, které skoro ani nechcete rozumět, ale pokud je nebudete používat nějak jinak než takhle, tak prostě máte krásný jednoduchý zápis, jak si k tomu vašemu modulu načíst config. Nepotřebujete tam nic duplikovat, nepotřebujete si nějak prostě tahat závislosti od někud, kdyby to porušovalo jedničko nebo tak. Tak, to je vlastně ten teda asi... To bylo pojím JavaScriptu všechno. Tady už je to pak asi to, tady už je vlastně, to tomu není moc co povídá, to je prostě se jenom bindu na nějaké tlačítko na stránce, aby, když se na něj klikne, tak aby se odhlásil. Tady vidíte, že tady ten logout link už použiju, bo prostě nechci si tady někde tomu, že vlastně to teda na spoustu odkazy na BH. Poslední druhou částí frontendu je tedy kompilace lesů a tam se tam jako jsme žádnou
geniální magii provázání s PHP nebo něco takového prosáhlejšího nevymysleli, takže na tohle stručnosti tady zmíním. Všechny lesy máme na spadé na složce vlastně frontend, tam máme celý frontend, na složce celou slovenou les. Les tedy, je to někdo, kdo nezná, ale tuší vůbec to, co, o čem mluvím, když říkám les. Vy tušíte všichni, takže to je CSP procesor. Plus je tam teda předkonfigurované to, že je tam přes Google se tam instaluje Bootstrap a jelikož Bootstrap je taky v lesu, tak vlastně je rovnou vybudovaný do nějaké té základní prostředí lesu v těch pracovních souborech, čili můžete používat ty Bootstrapové lesové proměny a podobně. A celé se to konfiguje, verifikuje grantem. Tady mám tady odbočka, kdyby pak tady někdo, tak byl jde z přednášky, tak tady tvrdil, že jsem kecal, že Bootstrap není v lesu, ale je sasu. Tak máte pravdu. Čem? No ale právě, máte pravdu svým způsobem, protože Bootstrap nedávno vygnoval na SAS, ale nicméně, protože spousta vývojářů používá prostě ty jeho lesy, tak pořád ještě existují exporty do lesu, ale primárně, pokud jsem správně informoval, tak primárně už se Bootstrap vyvíjí v SASu. Takže zatím tedy my jsme vlastně struhoky připravili, které jsme zatím zvyklí na les, takže my používáme tu lesovou verzi a jsme spokojeni. Ještě řekl pár věcí tady k tomu, co plánujeme do budoucna. Takže jednak plánujeme určitě ještě rozšiřovat vlastně to prostředí pro testy, tam si myslím, že to je spousta práce, která stojí za to. A to v první fázi především to, aby jsme kompletně prezentu na okole všechny ty závislosti, které dostává přes to Inject Primary, kde je prostě asi 8 poměrně obsáhlých těch objektů. A proto asi prostě na to zatím, nebo já jsem teda narazil zatím na použitelné řešení pro testování prezentů, to všechno alokovat, tak aby to opravdu nepotřebovalo nějaký závislosti vnější. Třeba jak jsem mluvil o té session, tak tam je dokonce nějaká baga na PHP server, kvůli kterému to neprocházelo, když jsem se pokoušel o nějaký mod na Travisu, že se ten session handler musí registrovat přes nějaké interní PHP funkce, že to není prostě tam rozdělený jiný interface, ale že nevím přesně, z hlavy si to nepamatuju, ale prostě v PHP 7.0.0.rc něco bylo a prostě baga kvůli které to neprocházelo, i vlastně dneska všechny repozitáře už se snaží na tom PHP 7 procházet, protože většina věcí už tam funguje, tak jako třeba blokování session, je to tak jako docílilo toho, že prostě ty asi poslední tři závislosti, což jsou tuším, že sessiony, netí user služba a template factory, co prostě zatím ještě nejsou namokované, dají se tam v kontextu. Takže tohle plánujeme dořešit, až bude na to nějaká volná chvilka. A pak ještě, co asi budeme řešit velmi záhy, protože to bude potřebovat na projektu, tak integrovat tam zároveň Selenium, což je nástroj pro UI testování. Zase pro zajímavost, kdo znáte Selenium, kdo tušíte, co to je. A kdo to reálně používáte. Mám docela asi 6 lidí za dlouhou, příjemně utěšilo. Takže my to vlastně teďka začínáme se s tím seznamovat reálně, to používat taky. A v tu chvíli vlastně ten testovací to testovací prostředí v tom testu taky máte kompletní, prostě máte to testované hodně od jednotek tříd přes prostě integrace až po to, že vám to uživatelské prostředí opravdu dělá to, co bylo definováno, že má dělat. Tak potom tedy zkrom toho, že samotné instance byly testované na Travisu, tak bychom chtěli připravit nějakou hostu prostě pro CIčka, zřejmě asi pro Travis a pro Jenkins, které sledáváme nejrozšířenějšími. A aby prostě jste si mohli jednoduše zase přes nějaký boostery, ideálně přes nějaký konfigurátor si napsat vlastní postřičku prostě třeba toho Travis YAMLu a nemuset vůbec zkoumat, jak to celé funguje. Momentálně třeba tohle je teď poměrně aktuální, pracujeme na vylepšení migrování databáze, protože pořád ještě s tím, jak je to vyřešené, tak nejsme moc spokojení, hlavně třeba se řeší přesně to, že někdo v jedné větvi si řeší vlastní migrace, někdo na to druhé moje větvy jiné migrace, tohle třeba klasicky já řeším třeba, že dělám po kolegovi kontrevnu, já mám ve svojí větvě nějakou migraci, chci si po kolegovi zkontrolovat kód, čekám se do tvého větve a teď jako ten však má, jak se dostat na ty jeho migrační větve, to je zatím nedořešeno. Takže máme už nějakou ideologii, třeba v nějaké roce, měsíce, v poslední sobotě si hodím nějaký lidi, kdy už jsme to vyřešili, protože to opravdu už nás pálí, takže řešíme taky přednosti. Tak a pak z takových těch jako obecnějších vlastně cílů, kam se snažíme dostat, tak aby ta kostrá aplikace byla co nejmenší, aby prostě co nejvíc té logiky bylo v kompouzří balících, protože když se jednoduše aktualizujete přes kompouzře, když to cokoliv je zadanatováno v tom skeletonu, tak jako s tím se hejde v době, protože celý skeleton je to, na čem jsme začali stavět
tom kompouzru všeho objevují nějakým způsobem, nebo pokud budou ty věci nezajít, tak ten kompouz měl nějaký řešení, který je už daný, že funguje a mohli ho začít používat a pokaž třeba začít objevovat ty alternativy, než prostě ten člověk, který v životě, nevím, třeba na životě nevstal testy, tak teď řešit, jestli používat ten SRBH nebo nic, tak ten člověk se z toho sám nemůže udělat relevantní závěr, protože ještě vlastně nic takového nepomůže. Vlastně tím naším cílem je zjednodušit to do té míry, aby jsme rovnou nakupili něco funkčního, s čím se ten člověk může začít učit a pak se třeba začal volit nějaké varianty. Tak, naproti tomu zase ale chceme rovnou tady, když už teda někdo má třeba zaběhání, třeba neholduje Galtu a Lesu jako my, ale holduje Galtu a Sasu nebo případně dalších technologií, tak aby se tohle nemohli nastavit, ale třeba tohle pro nás nemá vlastně vysokou prioritu, protože to už je zase něco čistě, co děláme pro použitelnost na VNK, ale třeba bychom to sami nevyužili, čili časem se k tomu asi propracujeme, protože chcem to tam, kdyby si někdo chtěl třeba hodit pod rekvestík, tak velmi vítáme. No a pak samozřejmě dohrám to, co letadlo léta nemělo, udělat nějaký dobí, kde bude dokumentace tutoriál. Zatím vlastně taková věc není, protože jak jsem říkal, ten vývoj té věci a to, že jsme se rozhodli, co jsou udělat Open Source, poměrně mladá myšlenka, vlastně první jsme chtěli to tak komunitě představit takhle nějak osobně a získat feedback, ale určitě počítá se s tím, že když něco takového chceme, aby lidi používali, tak je potřeba mít co prostě někde napsané, aby to byly listr. Takže určitě počítá se s tím, není to trvalý stav, že bychom dalších 5 let vlastně chtěli, aby lidi dokumentace byla zdrojovou. Já vám děkuju za dotazy a ještě si dovolím rovnou reklamu na naši firmu. Vlastně jsme, jak jsem říkal, půl frýzen, což je původně brněnská, momentálně i pražská. Máme pražskou pobočku, agentura na online projekty, online aplikace, zaměřená především na uživatelské výzkumy, analytiky a podobně. Čili výhoda práce u nás je, že když děláte na nějakém projektu, tak se to nedělá z pojmu do jiného, nedělá se to z toho, že si zrovna někdo vymyslel, že to tlačítko by mohlo být třeba tady a mohlo by to umět třeba tohle, ale dělá se to na základě toho, že na začátku projektu přijde bandy UXáků, obejde potenciální uživatele, zjistí, jestli vůbec takový projekt někdo používat, jak by se jim to dobře používalo, ukáže jim prototypy, zjistí, jestli ty lidi chápou, když máte tu stránku takhle rozloženou, tak chápou, co s tím mají udělat a pak teprve se to předává programátku. Za mě třeba určitě tohle to je velké plus, protože mnohem víc člověka baví dělat projekty, které vidí někdo bude schopný používat a které pak něčemu jsou, než chce jako nejdřív, že jsme udělali 10 projektů, že máme vůbec hodně fungovali, ale prostě, že frontend byl tak ošklivý a zmatečný, že prostě ve výsledku ten projekt nepřehl. To se jako člověk ve výsledku tolik nepotěší a něco do toho CVčku tak vždycky nevím, ale jako ono je to těžký, se to, že ten váš někdy fungoval perfektně, ale že to zkrátka nedotáhli někde jinde. Jestli máte nějaké dotazy ještě tady před námřece? Jo, je to dostupně, ale já jsem zapomněl přidat odkaz, měl jsem o tom mluvit prezentaci. Je to normálně na GitHubu, github.com/instante. Nějak jako už obratem začnem řešit ten web, takže bude nějaký snáš vygooglitelný, podle tím jako... Prosím? Nejsme zatím, já vím, že řešili jsme to už před tím měsícem s nějakou důvodu, to, že na GitHubu už jsme nějakou dobu. Dokonce jedna ta naše komponenta už tam má přes 1000 stažení kompouzí, která je vlastně nejstarší, která se vyvinula ještě před tou kostrou, konkrétně render strepři podlávů. Ale ještě pořád, jako, když už si nás všiml 1000 výkladářů, tak už si nás nějakou důvodu nevšiml na tom GitHubu, takže to je asi, no, asi málo ještě 1000 výkladářů, takže to je jedna motivací, proč nějak uspíšit prostě to, aby jsme taky měli věd, aby nás jako, aby jsme byli vyběrateli. Tak ještě něco k tomu, nebo já... Já nevím, to asi to svědo funguje nějak, ale všichni normálně jsem psal, že jo. Já myslím, že to je přesně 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 přesně. Já to jsem udělal, něco udělal. Jo, já jsem myslel o blokování závislostí prezentů, že jsem nenašel použitelnou utilitu na testování prezentů. Dotaz byl teda, že jsem nenašel nic pro blokování PA, který to bude PA Payment. Ale jo, super, děkuji. Ale vlastně blokování PA, to musím říct, že zase přiznám, že jsem našel z tůli, ale že jsem jako úplně zatím nečil, zatím jsem si to mám moc nezvíl. Zatím si prostě ty mouky spíš píšu sám, ale taky
tomu to není zase tak těžká věc, prostě vzít to rozhraní a vygenerovat si k němu stav implementaci, to je skoro jednodušší, než se učit další nástroje. No, ale to jsem ukazoval, no. To je na JavaScript, tak právě umí pěkně úplně podobnou syntaxi, jako má PHP, ne? Aha, dobře, tak to... Má get log, xp, method, řekneš, co má vrátit, kolikrát se má zavolat, s jakýma parametrama, co má vrátit zpátky, a to si testu, ti to automaticky zkontroluje ten asset, že se to nezavolalo, nesplnilo se, nebyla ta funkce volaná, volala se víckrát, cokoliv, tak to má reportuje. Jo, super, tak to děkuju za postřeh, pokud teda na mikrofon, že PHP je z toho opravdu v tom rozsahu vlastně jako ten Synonym vlastně taky, prostě, že můžete přesně psát takhle ty aserty, mouky vlastně na konci si udržel, kolikrát se to zavolalo, a co se teda přiznám, že když jsem prostě hledal ty existující nástroje, tak v tom PHP, protože jsem se tomuhle tedy nepropracoval. Takže díky za postřeh, že... Mouky stanu, které jsem rád našel, že jsem nějak jako úplně jsem se s tím nezvěděl, no mě prostě přišlo si v tom PHP z toho, to, ten interface prostě mouknout, vygenerovat se stav, to mě přišlo jednodušší. No, to ne, no, to ne. No, tak to je taky to o tom stylu, jak člověk píše testy, jestli čekuje spíš jako, že to dobře dopadlo, než kolikrát se co volalo. To je filozofická otázka. Ale budu rád třeba, když tohle to třeba byste nám někdo napsali na GitHub tyhle ty postřehy, že třeba my prostě testujeme takhle, bylo by dobrý, kdyby podporovalo i tohle, že prostě vy testujete spíš prostě na to, co to vrací, co to, jak se to chová, než prostě na to, co kolikrát bylo dovolený. To je přesně to, proč chcete příběh od komu. Tak já jsem to tady měl 45. Tak proč? Udržujeme samostatné pomoc soubory, protože ty lidi nějaký divní, jsou třeba já, kterou dělám ve firmě Google Windows, si vrhnou podepřenou tu příkazovou řádku a my si prostě to ezáčko nezpustíte, jakékoliv ty cykliny a podobně, tak jako... Ten to umí spustit, na to už jsem taky přišel, ale... To souhlasím, díky, ale... Říkal jsem to, že ten Gitbatch, co je dodávaný s Gitem pro Windows, tak že funguje dobře vlastně i na ty ezáčka, tak to musím říct, že to je pravda určitě, taky to tak nějak jako začínáme používat, ale na výsledku třeba, co já dost často já to užívám při vývoji, tak ten terminál PHP z toho mám prostě odebřenou Windows command line. Aha, tak třeba na tohle, tak to je další postřeh, díky, na to jsem taky ještě nepřišel, tak to dneska bude jenom přednáška zase o něco moudřejší a tak jako musím říct, že já jsem v současné době tak jako migruju postupně u práci na Maca, čili možná, že z těch celého souboru se brzo stane rudiment, který poslední Windows mojkám přestane udržovat, ale zatím tam zkrátka jsou, ale jakož to skoro nic nestojí, že těch skriptů je tam asi pět, každý z nich má asi 4 řádky, tak mi přišlo nejstříčnější vůči kolegům, kteří ještě třeba některý Windows mají taky prostě tam nechat obojí, aby jako nemuseli řešit, v čem to budou spouštět a prostě se dopustili na pět. Tak, to ani to tady ještě vidí na Windows, používám Windows command line, pak to vás moc není dobře, opravdu z těch posledních mohikánů. Zvažovali jste ECMAScript 6 moduly. Tak já se přiznám, že zatím moc nezvažovali. Já pořád ECMAScript 6 beru tak jako, že v těch tvorinčích ta podpora ještě není tak velká, aby to šlo používat takové webové JavaScriptu. Slyšel jsem o tom, že existuje nějaká kompilace z vlastně ECMAScript 6 do ECMAScript 5. A no, já tohle musím říct, já spíš jako zatím prostě se to jako nedostalo v tom priority listu tak vysoko, že bych o tom nějak přemýšlel. Prostě možná jo, jako ten ECMAScript 6 je extrémně zajímavý, ale prostě když řešíte vlastně webový JavaScripty a třeba nový aplikace, tak prostě musíte říct, že to bylo v prohlížeči, potřebujete tam pak tu mezi kompilace a zatím prostě jsme se neprotrasovali na zvíř. Je tam na to tam je ten slide, je pravda, že říkám, že prostě už stejně to kontrolujeme. No, je to pravda, že to máme skoro, kdyby jsem na to chtěl mrknout, tak oni nám ta pull requestí zase budeme rádi. Možná, když se na to nemrkne ještě, tak se na to možná časem mrkne my, protože jak říkám, ten ECMAScript 6 se mi jako zatím líbí, ale
nebyl prostě v tom prioritě toho listu tak vysoko, abych se tím nějak jako šířej řešil, ale určitě se tím integrace nebrání, je to jako pěkný, když už se dělat, tak to může to začít psát přijde. Jsem teda teda věc, co to bude v kombinaci s těma prototypama dělat, ještě jsem k tomu se zkoumával, ale to myšlenka bylo zajímavá. Na okování session v testech se dá použít kdyby fake session. No, tu jsem se díval a teď se přiznám, že si nepamatuju, proč mě z nějakého důvodu mi nevyhovovala. Já mám pocit, že už bych ležel připomenout, jak funguje, tam bylo nějaký, že si nedrží ty data, jak by před tracklistu vypadalo, pak si nedrží. Tam, ty si právě když to jako jedinou session a obaluje. To znamená, že ty můžeš tím, že snažováš metodu, jakože disable it, jako úplně odstříneš, metí session, odstříneš úplně kompletně a jako úplně ukládání session, posílání sessionek a takový důvodosti, že prostě nechci dělat v testech, ani to si třeba mám něčeho a takhle. A všechno se prostě ukládá do toho, takže když se můžeš říct, vydávat na nás a dva. A když samozřejmě uvádáš další rekrace, už to nebudeš. Jasně, jasně. A můžeš tam jakoby na začátku třeba toho testu do té session jako něco vložit? Jasně. Aha. Tak když jsem tam tuhle feature neobjevil, nebo vím, že jsem s tím měl prostě nějaký drobný problém, že jsem to nepoužil, ale tak vlastně obecně to blokování těch prezentů nebylo jenom o těch sessionách, bylo to i o těch uživatelích, to bylo prostě jako nějaký zatím to není dořešeno. Ale jestli to tohle to umí, jestli to bylo teda to, co jsem tam měl za ten problém, ještě se na to podívám, akorát jsem tuhle feature neobjevil, tak pak by se to dalo úplně krásně použít. Tak. Next Transmigrations. Líbila se mi moje přednáška, pokud se moc zajímám. A taky se na ně ještě podívám, ale tam si nejsem jistý, jestli tam bylo řešení právě to, jakoby to, ten vývoj v těch různých věcích, se jak se to... Jo, a jestli to jako... Jo, ten matematický důkaz, ten se mi na moc chtěl, ale právě já bych jako chtěl nabít to mákladě řešení, který to prostě mě takhle myslím. My jsme měli to, myslím, že právě ten extras nemá, tak já jako nespojuju, co tam máme na myšlení, že když se prostě čeká o tu jenom branch, tak se mi na prostě na vývojovém stroji samozřejmě v životě na produkci, tak se mi vytvoří nová databáze nebo schéma, do který se mi naplní ten model tak, jak je vlastně v týdnu branch. Abych prostě nemusel ten rebate řešit třeba v momentě, kdy dělám tu preview po někomu prostě v jiný branch. A tohle mám myslím, že tohle tam úplně to řešení je. Prosím. Jo, no dáš, ale zase člověk kvůli krásným na boku má nějaký svoje testovací data, který tam chce mít, takhle je to taková určitá víra nebo kterou vlastně. Ne.
To je jako je, prostě buď tam mám lokálost nebo nějakou jednu adresu, u kterých fakt vím, že přistupuju jenom já, tak to že já mám povědnosti toho výváře. To, přece jenom zase větší, my tam většinou máme ten logit, jenom ty lokálnosti, jo, a případně si třeba jenom na chviličku do toho, tak konfliku dám prostě to IPčko, z kterého se dopotřebuju testovat, takže neřešili jsme zatím nějakou takovou přilovitější. Tak, poslední asi testovací věci, jo, chceme. To je přesně to vlastně, o čem jsem mluvil, na věcí, že co nejvíce věcí se snažíme nacpat ven. Tam u těch testů byl, jo, tam byl asi problém, akorát, se přiznám, že vlastně věcí. Jo, ten perimetr konkrétně, to spíše je to věc samostatná nastavba do klidně, že jo, protože to je potřeba používat aplikaci, aby se to dalo bylo testovat. A ten perimetr testů určitě, no, tak budeme z toho dělat balík, ale vlastně tak ono, na to, že to rozdělíte do tolik jako funkcí malíků, jsme přišli až chvilku po tom, že jsme to začali vidět, čili ten prezenter ve stráčky spadl se do toho skeletonu, že okay. A ještě jsme od něho neoddělili. Plánujeme taky dle půjdy, tak jako nějaký střední priority, co je neoddělíte úplně, ale nějak jako brzo z toho udělal jsem ostatní testovací voliči. Hlavně z toho prezenter ve stráčky, že to je, takže prostě je něco, co budu lidi vidět, že by se hodilo víc. Tak, dotazy na slajdy žádný, tak děkuju, jestli nemáte nic.